Nastavte si pozici na 4. Kolena na šířku pánve, dlaně lehce více před ramena, nohy položte na prsty, odlepte kolena, maximálně se odtlačte s rukou dozadu a až poté zkuste propnout kolena, ale pouze tam, kam vás to pustí. Pouze dýchejte, snažte se udržet ramena od uší, oporu dlaní, o podložku, sedací kosty směřují nahoru, dozadu. Přeneste hmotnost dopředu nad ruce. Snažte se udržet rovná záda, ramena od uší, dlouhý krk. Pokud to není ve vašich pohybových možnostech, položte si kolena na podložku. Z této pozice postupně krčíte lokty a jdete dolů směrem k podlaze. Položte se, chodidla položte volně a odtlačte se s rukou nahoru. Opět rozsah pohybu záleží na vás. Záklon by měl být stále korigovaný. Nesmíte tam pasivně propadnout směrem do záklonu. Takže se celou dobu mít pocit korigovaného záklonu bederní páteře. Hlava v prodloužení páteře, ramena od uší, dlouhý krk a pojďte zpátky na podložku. Pokud vám to nebylo příjemné, položte si dlaně na podložku a záklon pojďte menší s oporou o předložku. Zhruba v úrovni prsou. Pokuste se s rovnými zády doplatit dlaněmi do podložky a jít nahoru do pozice dámského krytu. Přeneste hmotnost dozadu směrem na paty. Opět ve vašich rozsahových možnostech se protáhněte pánvi směrem na paty, lokty nechte natažené dlaně na podložce a vytahujete se opět za prsty, do dálky a za pánvi na druhou stranu. Ramena však stále od uší, hlava v prodloužení páteře a i tato pozice je stále aktivní. Volně dýchejte. Přeneste hmotnost zpátky dopředu na ruce. Zvedněte nárky od podložky, opřete se o prsty, odlepte kolena, otlačte se nahoru dozadu maximálně s rukou, ramena od uší, dlouhý krk. Opět lehce propínejte kolena pouze tak, jak vás to pustí. Můžete se dostat váhou vašeho těla nad horní končetinu. Přeneste váhu dopředu nad ruce, koleny na podložce nebo z pánského kliku postupně krčíte ruce v loktech, se pomalinko směrem dolů k podložce. Položíte na zem, povolte nohy, odtlačte se s rukou opět do korigovaného záklonu ve vašich vlastních možnostech. Ramena od uší, dlouhý krk, hlava v prodloužení páteře a zkuste volně dýchat. Leh na podložku. Dlaně máte v úrovni prsou, ramena od uší, dlouhý krk. Otlačte se od dlaní s rovnými zády. Do se dámského kliku. Přeneste váhu dozadu směrem na paty a vytáhněte se do dálky. V této pozici si opřete pravou dlaň vedle pravého kolena, levou dlaní pojďte přes střed, stále se vytahujte za prsty do dálky, měli byste cítit tah na levé straně trupu. Teď jenom volně dýcháte. Zpátky na střed, levou dlaň opřete vedle levého kolene, pravou ruku natáhněte před sebe, položte přes střed, vytahujte se za prsty do dálky
A cítíte protažení na pravé straně trupu. Vraťte zpátky na střed a napřed.